Doležalovo kvarteto ve své 50. výroční sezóně uvádí druhý ročník festivalu Kvartet Plus. Festival nabídne 4 zajímavé koncerty. Zahajovací koncert zahrajeme v Grébově vile, kde spolu s námi vystoupí japonský flétnista Naoki Sato. V Libeňském zámku vystoupíme s vedoucím skupiny kontrabasu České filharmonie Adamem Honzírkem. S ukrajinsko-americkým klavíristou Stanislavem Kristenkem vystoupíme v sále Martinu na pražské HAMU. V Národním technickém muzeu s námi vystoupí přední český klarinetista Irvin Veniš. Vstupenky budou k dostání v síti GoOut. Těšíme se na vás.